Hello there, tady Herzor, zdáme, že jsem tam čas u dnešního videa z Minecraftu, protože Minecraft je dlouho nebyl, naposled samozřejmě na streamu, ale já myslím videově, nějakou tu sérii, tak vám vítám, ty vole, dobře já, tak vás vítám na serveru forestcraft.cz, který najdete v popisku videa. Server Forestcraft je jakože server, na kterým hraju, bych to řekl, asi nějakou tu hoďku, protože to 2 hodiny, co to vidíte, což je úžasný survival server na 1.16.500, kde je aktivních teďka 40 lidí, což je super. Tento server funguje na bázi ekonomiky, jak můžete nahoře vidět ty peníze, tak server funguje na bázi ekonomiky, kde vy těžíte, stavíte si, hrajete klasické Minecraft, ale získáte peníze, suroviny, tady klíče, diamanty, všechno. Kurva, kdyby se shodil trochu diamant. Tady nějaká osobnost se pořád za mnou zřejmě partu a dáváme diamant. Já nevím, kdo to je. Tady to, co se divíte, tak to je můj AFK Crit. Jak se dostanu do survival? Tak. Máme tady super admin tým mimochodem, teďka je tady majitelka mají. Tak, když jsem si dělal udělat se. Zde si jdu dáme hru CZ. Tady mám takovýhle prostě jednoduchý la house. Jednoduchý la house, kde bude naším úkolem prostě pro toto video tady dokončit schody. Začít místo, najít místo pro skladiště. Musím vykopat místo pro skladiště, což bude tady, kde jsou ty dveře. Tady mám farmičku, tak úplně basic bitch, mimochodem je tady lomeno shop, ukážu. Můžete si koupit emeraldový blok, diamantový blok, blok netherite za 370 000 mimochodem. Já tady většinu času nakoupu blok of coal, anebo blok of lazuli, protože ty jsou lední, ještě bych mohl koupit nějaký redstone. Potom máme tady klasické věci, bohužel si tady můžete koupovat spawnery. Můžete si koupit Ender Pearl, můžete si koupit Eye of Ender, kybliky, inseky, bambus. Cedulky, horečky, ale crossbow za 900, to je strašný. Ale mám diamantový armor, máte tady ty hodiny, tady je truhla do vodu. Nebyli dvojit truhla, tady dáte třeba tam ty sticky, dám tam svoji poničenou tu a dostanu za to 0, protože to je bez tedy. Tak tam přidám hlínu, dostanu za to 18 dolačů, a tam oukpenky, dostanu za to 150 dolačů, tam tam, tohleto, dostanu za to 153, dveře, 53, andezit, 225, diorit, 270, chápete, jak to tady funguje. Já bych tady odkoupil teďka od zist. To
Hlediska obchodu s jedním človíčkem. Za 2000, kolik to bude bambusu. Někdo píše, jestli něco chci vstát, to kur. Vypeču nějaký kameny, protože budu potřebovat nátlačítka. Nevím, že dávám hrozeb. Jmenu kit. Jasně, tady jsou základní kity. No, já potom můžu klejmnout. Takže, máme, sys kontrolu. Mám tady ještě jednu základničku, kterou se teďka vyberu, protože tady mám věci. Tady je uhlí, dobrý. Tady je taková první těžící a potom tady mám samozřejmě tuhletu. Víte, tvrdíme si, kterou vlastně dáme hru, kterou vlastně dáme hru. Request denied. Tak jo. Kolik bude solu? Tak, skoro, skoro. Prost přijmi ten druhý tu. Práv. Přijmi tu. A můj bože. A tu tohle. Takhle. Pojď
si tady spamujeme messageme. Tak, přijmu to, nemá žádnou. Tady. Ty posíla bombusy. Jak to funguje? Tak podívejte se, co jsem právě udělal za obchod masivní. Mám tolik bambusu, že si tady můžu pozvat vlastní bambusový let. Les. Proč jsem je vůbec koupil? Nemáme zač. OK, thank you. Proč jsem koupil ty bambusy, si říkáte? Protože proč ne? Já lidem dělám radost. Lomeno warp. Lomeno warp. Walmart výkup. Od druha. Tu vidíte, právě jsem vy. Já jsem vyhrál tři iron bloky. Bude vote party, což znamená, že bude se moc dát lomeno vote. To je tady jednou tak do pár hodin, tak do těch hodin do dvou, protože minulá vote party začala, když jsem se napojil. Což je, že dáte vote a dostanete nějaký odměny, dostanete fly, tady je fly, ale omezený. Tady máte fly, kde vám to počítává čas, jak dlouho můžete lítat. Co dělal obyvě? Tady dáme klíčku. Tak jo, a tohle bude asi všechno pro dnešní část videa a my se vidíme u další produkce.